Dámy a pánové, drazí přátelé, fanoušci vodíkových technologií, krásné ráno. Jmenuji se Nikita Poljakov, jsem šéfredaktor deníku E15 a je mi velkou ctí moderovat vodíkové fórum v kongresovém hotelu Clarion v Ústí nad Labem. Není to poprvé, co se potkáváme v Ústí nad Labem v rámci vodíkového fóra, nicméně řekl bych, že doba, ve které jsme v souvislosti s vodíkem, se trošičku změnila. A je vlastně skvělé, že se potkáváme právě v této době. Člověk by řekl, že vodík je na vzestupu, řekněme, globální čísla, a to stále potvrzují. Nicméně asi si můžeme přiznat, že se nacházíme v jakési regresi. A vodík v Česku, v Evropě, tak trošičku přestává být priorita v kontextu jiných geopolitických, ekonomických, energetických zájmů. A to nás samozřejmě staví do nové role. Role těch, kteří mají vodíkovým technologiím pomoct a pomoct těm, kteří nastavují regulatoriku tak, aby budoucnost této technologie mohla fungovat a růst. I proto dneska a zítra dopoledne se tady budeme bavit s předními experty z České republiky, kteří se touto tematikou zabývají a doufejme, že budeme moci zodpovědět spoustu palčivých dotazů, které v souvislosti s vodíkem dneska vyvstávají. Pár technických vět na úvod. Tato konference by se nemohla uskutečnit bez partnerů. A já bych v této souvislosti rád uvedl, že tato akce je pořádána v rámci projektu Rozvoj vodíkového údolí Ústeckého kraje, podpořeného z operačního programu Spravedlivá transformace. Fórum je také financováno Evropskou unií. Není to frontální výuka, tato konference. Já věřím, že otevřeme zajímavou diskuzi. A abychom mohli diskutovat, tak tomu bude sloužit aplikace Slido, přes kterou dnes i zítra můžete kdykoliv pokládat dotazy panelistům, kteří tady budou diskutovat. A já udělám maximum pro to, abych ty otázky v rámci jednotlivých diskuzních panelů adresoval. Myslím, že věřím, že QR kód najdete na svých visačkách, přes ten se naskenujete přímo do aplikace Slido, položíte dotaz a mě tady vyskočí. Zdravím vás, kteří jste tady fyzicky, také zdravím vás, kteří koukáte na stream nebo ex post na záznam na webu e15.cz. Tak to je asi ode mě na úvod vše, než zahájíme, řekněme, tematickou obsahovou část konference. Rád bych pozval k sobě Ivu Dvořákovou za Ústecký kraj a Gábru Nekolovou za Hospodářskou sociální radu, aby řekli pár teplých slov na úvod. Dámy, dobré ráno. Prosím, vemte si mikrofon. Trošku to... Jo, Ivo, prosím. Možná začnu já. Tak, milé dámy, milí pánové, milí přátelé, jsem velmi pyšná, že vás mohu přivítat opět v Ústeckém kraji na této akci, kde to vlastně začalo. Byli jsme iniciátory fóra a děkuji hlavně Gábině Nekalové a jejímu týmu za jejich neuvěřitelnou práci, nasazení a entuziasmus pro tuto věc. Jsem také ráda. Pardon, já jsem se něco napsala, pak jsem si to nevzala, potom, když mluvím z hlavy, tak to takhle dopadá. Měla jsem tam něco vtipného o tom, že ten důvod, proč jsem tady, je zřejmě ten, že teď ráda chodím nahoře bez. A jenom vodíkem vlastně můj guilty pleasure, vím, že tam jsou stále ty stejné problémy už roky, o tom potom dál v rámci diskuzí a těším se na postřehy praxe a nebudu zdržovat, protože myslím, že politické projevy nejsou příliš oblíbené. Tak děkuji. Tak, mě už by měl fungovat mikrofon. Dobré ráno i ode mě, dámy a pánové. Mělo to tak být, že první mluvila Iva Dvořáková. Dovolte mi vás všichni přivítat. A z tohoto místa i ocenit Ústecký kraj, který krajskou samosprávu, která se opravdu postavila sednatě k tématu rozvoje vodíkového hospodářství v Ústeckém kraji a je nám členům vodíkové platformy
přišli reprezentanti průmyslového sektoru, akademického sektoru, státní správy. Státní správy, zástupců Evropského parlamentu. Takže pojďme si přiznat, že budoucnost vodíku v Česku i v Evropě bude taková, jakou ji společně uděláme my. Pojďme o tom dnes diskutovat, pojďme si to říct úplně na rovinu, protože za ty 4 roky, co se spolu scházíme na vodíkových fórech, letošní ročník je 4., jsme si už určitě řekli spoustu líbivých slov o vodíku, hodně jsme se proto všichni společně nadchli. Tak teď si pojďme na rovinu říct, proč se nám to nedaří úplně tak rozvíjet, to vodíkové hospodářství, jak bychom si představovali, kde jsou ty bariéry a jak je společně odstraníme. Takže tolik za mě a přeji vám příjemné diskuze, hlavně s efektivními závěry. Pardon, já ještě... Jo. Jenom já jsem úplně zapomněla, že jsem tady v zastoupení pana hejtmana, který se velmi omlouvá, že nemohl dorazit a pozdravuje. Tak. Děkujeme. Děkujeme. Já vám, dámy, moc děkuju a nyní pojďme přestoupit k úvodní diskuzi, respektive prezentaci. Podtitul H2 fóra není skvělá budoucnost vodíku v Česku i v Evropě. Myslím, že ne. Je tam jenom budoucnost. Co nám stojí v cestě? Jak překonat ty překážky, kterým dneska čelíme? O tom bude v příštích 20 minutách mluvit Karel Tichý, manažer projektu Hospodářská sociální rada Ústeckého kraje, a Jan Sochor, senior specialista pro rozvoj vodíkového hospodářství České vodíkové technologické platformy. Pánové, klik je váš, prostor je váš. Díky, moc děkuji, vážené dámy, vážení pánové, zdravím vás a mám takový pocit, že vás můžu označit za naši širší rodinu. V podstatě uplynuly 3 roky od doby, kdy jsme založili tady v Ústeckém kraji tradici realizaci vodíkových fór. A potkáváme se po 3 letech a já můžu říci, že ano, tak jak tady zaznělo už z úst Nikity, z úst paní Dvořákové i Gábiny Nikolové, čelíme možná stále stejným bariérám, ale současně pouze nečekáme, až se vyřeší sami, ale hledáme jejich řešení. My touhle naší vstupní prezentací chceme vytvořit určité předpolí pro panelovou diskuzi, která bude následovat. Věříme, že dynamická diskuze hned v samotném úvodu našemu fóru významným způsobem pomůže. Já jsem tady na ty úvodní slajdy pojmenoval, řekněme, nějaké základní premisy, s nimiž do té diskuze vstupujeme. Ti z vás, věřím, že to je většina, se kterými se poměrně často, tradičně, dlouhodobě potkáváme, ví, že řešíme rozvoj vodíkových údolí, respektive rozvoj vodíkového hospodářství v České republice tak nějak koordinovaně. Snažíme se minimálně o to ve spolupráci s kolegy z Moravskoslezského a Karlovarského kraje, respektive ve spolupráci i s Českou vodíkovou technologickou platformou, s HITEPem, a ve spolupráci s celou řadou dalších subjektů, k ním se dneska dostaneme. A řešíme v podstatě takové 3 základní prvky. Vodíkovou rezilienci, to znamená, aby v České republice jsme si vytvořili určitou odolnost, určité kapacity, řekněme i na lokální úrovni, které nás určitým způsobem, aspoň do určité míry, znezávislí od, řekněme, závislosti na dovozech vodíku obnovitelného zvnějšku. Vidíme, že ty dovozy budou reálnější, nebo se v současné době diskutují i ze zemí, které se zřejmě nedají označit jako stabilní, tudíž vnímáme vodíkovou rezilienci jako za zásadní téma pro rozvoj vodíkových údolí. Mluvíme i dlouhodobě o takzvané vodíkové kohezi, to znamená určité podpoře těch regionů v jejich snahách, potřebě vytvářet pro ně specifické finanční zdroje a tyto efektivně využívat pro rozvoj investic v oblasti vodíkového hospodářství, tak, abychom dokázali srovnávat krok nejen s jinými regiony v rámci České republiky, ale ideálně i s jinými vodíkovými regiony v rámci Evropy jako takové. Věříme, že ta koheze nám současně pomáhá vlastně tvořit a vlastně přicházet s nějakými strategickými rozhodnutími, které tu budoucnost vodíkového hospodářství modelují.
Tu spolupráci jsem tady zmínil, ona je sice na slajdu uvedena jako poslední, ale já jsem ji zmínil jako základní premisu. Prostě bez spolupráce meziregionální, národní i nadnárodní to prostě nemůže fungovat. A jak jsme byli svědky v uplynulých měsících, letech, tak jenom díky té spolupráci a naší efektivní výměně názorů, stanovisek, které nevždy nemusí být úplně si rovné, se dokážeme posouvat dále. Jelikož jsme dneska na půdě Ústeckého kraje, určitě stojí za to zopakovat i nějaké základní premisy, které souvisí s naším regionem. Byť samozřejmě věříme, že většina z vás je má velmi dobře vnitřněné. Náš region se může pochlubit množstvím postěžebních anebo v budoucnu postěžebních lokalit, které, jak vnímáme, vytváří velmi dobrý základ pro rozvoj aktivit právě i v oblasti vodíkového hospodářství. Ostatně můžete vnímat každý den z médií, kdy se objevují informace o nových a nových investicích chystaných pro území postěžebních lokalit, ať už je to například lom ČSA, lokalita lomu Bílina. Jedná se o investice svého charakteru masivní, které často jdou ruku v ruce minimálně s úvahami o investicích do produkce obnovitelného vodíku, který, jak doufáme, by měl být tady v kraji i efektivně zužitkován. Proč? Protože Ústecký kraj stále zůstává a minimálně nějakou dobu zůstane energetickým centrem České republiky, což nám dává určitě zase nějaké předpoklady pro to, aby právě zde mohl být rozvoj vodíkového hodnotového řetězce jedním z nejsmysluplnějších. Jsme rádi, že můžeme konstatovat, že i náš region je na trase chystaných hlavních evropských vodíkovodů, takzvané European Hydrogen Backbone, protože to též vytváří předpoklad pro ten, řekněme, i vnější zdroj obnovitelného vodíku, o kterém jsem se tady ve stručnosti zmiňoval. A my jako koordinátoři, jako Hospodářská sociální rada Ústeckého kraje, jako koordinátoři vodíkové platformy Ústeckého kraje si mimořádně vážíme toho, že dokážeme tady v území už v současné době identifikovat firmy jdoucí opravdu napříč celým tím hodnotovým vodíkovým řetězcem. Od výroby, distribuce, využití a co je pro mě velmi zajímavé, jdoucí až po výzkum a vývoj, protože my tady v Ústeckém kraji jenom nečekáme, až nám někdo technologie někde vymyslí a pak draze prodá, ale snažíme se s jejich výzkumem, vývojem přicházet sami a sami je uplatňovat na trhu. To, že je zásadní v naší práci pracovat s daty a aby jsme mohli si uvědomit, kde jsme, o tom nám poví něco víc Honza Sokor z HITEPu. Honzo. Tak ještě druhý potlesk. Dobře, tak já se tedy zaměřím na data a co nám momentálně říkají. Trošičku se pokusím v té naší prezentaci s Karlem do ní vnést tu unijní perspektivu, o které se samozřejmě dlouhodobě bavíme a která to dost možná všechno trošičku začala. Začneme tím, že členské státy Evropské unie, bez tedy České republiky, to je chyba, otálí s implementací cílů v průmyslu pro náhradu šedého vodíku vodíkem obnovitelný, ale co je zajímavé, hodně všude už implementují cíle v dopravě. Krom České republiky máme cíle v dopravě implementovány již ve Finsku, pokud se nemýlím, a v Dánsku. A v řadě dalších států už máme drafty, to znamená, že jasně vidíme, že cíle toho obnovitelného vodíku v Evropské unii budou plněny většinou v rafineriích, kde bude docházet ke spotřebě obnovitelného vodíku. Co je důležité zmínit, tak v Evropské unii momentálně stojí již stovky megawatt elektrolyzérů a agentura Acer očekává, že do konce roku 2026 to budou 2 gigawaty. To je sice samozřejmě krásné číslo oproti těm pár megawattům, co bylo před několika lety, ale v kontextu Evropské vodíkové strategie, která říkala do konce roku 2025 6 gigawatt, je to samozřejmě méně, než se očekávalo. V České republice si ty cíle v té dopravě pro ten obnovitelný vodík vyžádají 11 700 tun RFMBO od roku 2030. Tohle číslo je vypočteno z podílu v rámci vlastně shares statistiky z roku 2021, takže dnes již nemusí být zcela úplně reprezentativní v tom smyslu, že může být klidně i o něco vyšší. A je to tedy číslo za to 1% v momentě, kdy se opravdu ty cíle budou plnit. Uplatnění obnovitelného vodíku bude podle všeho Evropské unii trvat déle, než se předpokládalo, a to zejména v tom sektoru průmyslu. To, jak jsem zmiňoval, v
průmyslu členské státy otálí tedy s implementací těch cílů, byť v České republice již jako jedni z mála ten cíl implementovaný máme. Nikoliv na 42%, ale na 10%. Když se stáhneme zpět k tomu Ústeckému kraji, tam, kde momentálně se nacházíme, tak ten má samozřejmě ve vztahu k rozvoji vodíkového hospodářství naprosto jedinečné možnosti oproti i ostatním krajům postuhelným, kdy samozřejmě tady stojí litvínovská rafinérie, kdy, jak jsme si řekli, tam ten potenciál té výroby toho obnovitelného vodíku a toho hubu právě pro ty dodávky potom toho vodíku je. Import vodíku na druhou stranu, to, co by mohlo pomoct zbytku České republiky, my si osobně nemyslíme v ITEPu, že nastoupí v této dekádě. Nejsou proto vhodné předpoklady jak na straně výroby, tak na straně spotřeby. A proto očekáváme, že ten nástup toho importu, který to vodíkové hospodářství do nějaké míry odemkne, přijde až té příští. Když se podíváme na další slide, a to konkrétně na příležitosti, jenom poprosím, už se něco děje, super, ono to vždycky zavibruje a pak se tedy konečně něco stane, ale trvá to, než se to probudí. Příležitost pro rozvoj vodíkového hospodářství je teď a tady. Furt se nemění některé klíčové prvky nebo fakta. To znamená, vodík je stále jedním z klíčových dílků té dekarbonizace, a to zejména té úplné dekarbonizace. To neznamená, že bude implementován během následujících 5-10 let, ale z dlouhodobého hlediska to k úplné dekarbonizaci bez vodíku zkrátka nepovede. Jeho využití má stále velký potenciál nad rámec toho, kde se využívá dnes, tedy v průmyslu a v dopravě, v průmyslu a samozřejmě v rafineriích, zejména v těžké nákladní dopravě, v části veřejné, potenciálně místy železniční, když proto jsou vhodné podmínky, a samozřejmě i té městské či příměstské, to zejména u autobusů. V letecké dopravě se bavíme o e-palivech, tam potenciál je také stále velký, byť asi ne úplně pro Českou republiku, a samozřejmě v té námořní, což tu neřešíme, tak je velký potenciál těch derivátů. Tam mimochodem, když sledujete, co se vlastně ve světě děje, tak vnímáme, že ten metanol a čpavek stále nebylo rozhodnuto, jaké z těchto paliv se stane tím budoucím palivem, které nahradí palivo, které se dnes při těch zámořských trasách využívá. Nicméně ty projekty se již implementují, ty lodě se staví a je vidět, že opravdu tam se někam posouváme. Navzdory tomu, že se často říká, že v námořní dopravě se vůbec nic neděje. Výroba vodíkových technologií, bych se trošičku dostal pryč z té výroby vodíků, tak výroba vodíkových technologií, my si myslíme, že má velkou přidanou hodnotu a v České republice posílí její konkurenceschopnost a firmy to vidí vlastně úplně stejně tak jako my. Je důležité zmínit, že právě to není jenom o tom implementovat ten vodík, tu jeho výrobu, tu jeho použití, ale právě implementovat, vyvíjet, obchodovat, prodávat ty technologie. A nečinnost může Českou republiku a české podniky z dlouhodobého hlediska stát více, než pokud budeme momentálně dražší vodík, a to i samozřejmě Evropskou unii, již nebudeme nyní implementovat. K tomu bych jen zmínil, že vodíková údolí jsou samozřejmě šancí, protože se nám tady ta výroba, ty technologie a ty firmy skloubí. A je skvělé vidět, že uhelné regiony jsou lídry v tvorbě vodíkových údolí v Česku a přitom bohužel nejvíce doplácí na ta evropská pravidla, což my v HITEPu se hodně snažíme, aby tedy byla rozvolněna. Potřebujeme podporu, abychom obstáli v evropské konkurenci. A tím bych svůj příspěvek ukončil a vrátil slovo zpět Karlovi Tichrému. Děkuji. Honza říkal, že si užiju potlesk dvakrát, tak uvidíme ještě potom, co řeknu. Každopádně Honza nakousl problematiku evropské legislativy, jejich bariér. Já si ještě vrátím i k tomu, co zmínil Nikita v samotném úvodu, že zažíváme určitou regresi v tom vodíku. Možná ta regrese je způsobována právě těmi bariérami, které jsou zmiňovány na tomto slajdu. Já bych teda chtěl být trošku optimističtější, snažíme se to říkat za Hospodářskou sociální radu a vodíkovou platformu Ústeckého kraje, tak řekněme od začátku tohoto roku, že na té S-křivce jsme toho dna dosáhli loni. Loni jsme byli ve vodíkové depresi a nyní se vracíme na tu vzestupnou linku a cítíme i z toho regionu, že vodík žije a žít bude, a to i prostřednictvím množství zajímavých projektů, o kterých si dneska tady povíme více.
A to navzdory právě těm překážkám, které zmiňuji na tomto slajdu, respektive nutnostem, kterým se musíme věnovat a kterým se věnujeme velmi intenzivně minimálně od loňského léta. A ty naše aktivity jsou spjaté především s apely na nutnost přehodnocení, řekněme, rychlosti dosažení deklarovaných dekarbonizačních cílů, nutnosti novelizovat legislativu v kontextu toho, jak Evropská unie vnímá vodík, respektive jak vnímá roli obnovitelného vodíku, jak vnímá roli takzvaného nízkouhlíkového vodíku, které už mají své delegované akty. Za nás, jako transformující se uhelné regiony vodíková údolí, vnímáme, že by mohlo dojít k významnému zjednodušení. Možná, že jsme ambiciozní, myslíme si, že by mohl být na úrovni Evropy vnímán jenom jeden typ vodíku, nízkouhlíkový, který by přispíval k dekarbonizačním cílům. Vnímáme, že názory se liší i na naší vlastně národní úrovni, jak by to mělo být a zda tento cíl je vůbec, řekněme, dosažitelný. My si říkáme, že si nemáme dávat malé cíle a stále jdeme po tomhle, řekněme, cíle, který je ambiciozní. Vnímáme, pokud jsem zmínil ambicioznost, že i ten poslední cíl v podobě nutnosti vytvoření skutečně jednotného celoevropského trhu s obnovitelnou energií je velmi ambiciozní. Vnímáme to i v kontextu třeba dění na evropských trzích, nebo respektive v elektrifikačních soustavách v posledních měsících. Byli jsme svědky mimochodem samozřejmě několika zajímavých blackoutů, které nastaly, jak víte, ve Španělsku, Portugalsku, ve Francii, které té debatě o společném celoevropském trhu příliš nepomáhají. Za nás každopádně ta logika v tomhle kroku je a jsem přesvědčen, že i v rámci té panelové diskuze, která bude po nás následovat, budou zmíněny argumenty, proč má tahle cesta smysl. Bohužel nejsou to jenom legislativní bariéry, které nám vlastně stojí v cestě při snaze nějakým způsobem ještě více podpořit rozvoj vodíkového hospodářství, nejen v Ústeckém kraji, ale v rámci celé České republiky. A ať se nám to našemu rodinnému kruhu, naší bublině tady nemusí zdát, tak stále přetrvává ve společnosti množství, řekněme, omylů, mýtů, ale i prostý nedostatek informací, který souvisí vlastně s potenciálem role vodíku, který z našeho pohledu významným způsobem dokáže limitovat schopnost stakeholderů činit, řekněme, kvalifikovaná rozhodnutí stran jejich, řekněme, investičních rozhodnutí, dekarbonizačních politik. Vnímáme to právě i v kontextu toho, když se podíváme za hranice a v jakých kontextech a rozhodovacích rámcích a s jakými znalostmi se například k investičním rozhodnutím přistupuje. Ale nechoďme za hranice, vnímáme, přestože realizujeme množství takovýchto osvětových aktivit vedle vodíkových for. Máme tady tradiční akce, jako jsou Hydrogen Days, který realizuje HITEP. Jsou tady realizované konference specifické věnované třeba roli vodíku ve vytápění. 5. června nás čeká konference APOXu, H2 Heating. Ta absence toho povědomí o, řekněme, potenciálu role vodíku existuje i v těch, řekněme, mikrolokalitách, právě i na té regionální úrovni, kdy často se stává, že stakeholdři v rámci území prostě o sobě nevědí. Neví, že v Ústeckém kraji jsou vyráběny elektrolyzéry o megawatových výkonech. Neví, že jsou tady rozvíjeny výzkumně vzdělávací aktivity, věnované potenciálu například moderních, mnohem efektivnějších způsobů ukládání vodíku. My potřebujeme i tuhle bariéru překonávat. Věřím, že i třeba právě prostřednictvím projektu Rozvoj vodíkového údolí v Ústeckém kraji a kolegové v dalších 2 regionech prostřednictvím paralelně běžících projektů s obdobnými názvy, kolegové se k nim dneska určitě ještě dostanou, se nám tuhle bariéru podaří překonat. Podaří se nám ji určitě překonat i z pohledu té třetí překážky, kterou já zmiňuji na tomto slajdu, a to je prostý nedostatek validních dat a nějaká existující metodika, mechanismus pro jejich průběžný sběr a vyhodnocování.
který by umožňoval činit ta, řekněme, kvalifikovaná rozhodnutí nejen těm konkrétním stakeholderům, firmám, školám, městům, obcím v území, ale i subjektům na té národní úrovni. Koukám tady na Petra Merwarta, koukám na Ivo Marcina. To jsou přesně ty subjekty, která ty data potřebují. Potřebují je od nás, potřebují je z území. My je potřebujeme od vás a zajistíme si je jenom tak, že naše komunikace bude otevřená, bude realizována v atmosféře vzájemné důvěry, určitého porozumění a já věřím, že po těch letech, které máme za sebou, tak se nám tuhle atmosféru ve všech těch 3 regionech minimálně daří vytvořit. Jak už jsem tady zmínil, my prostě nečekáme, až ty bariéry sami zmizí, ale aktivně usilujeme o jejich řešení. Propagujeme a komunikujeme potřebu těch změn ministerstvům, s Petrem Merwartem z MPO, s Ivo Marcinem, s panem Křížem a dalšími, s panem Hladíkem z MŽP. Jsme v kontaktu opravdu, dá se říci, na denní bázi a řešíme možnosti, jak by mohly být, řekněme, ty bariéry zezrcadleny a nějakým způsobem aktivně řečeny. Určitě realizujeme množství jednání specifických i osvětových aktivit v rámci projektu, který jsem tady zmínil, rozvoj vodíkového údolí v Ústeckém kraji. Budeme realizovat nejen takováto odborná fóra, ale zaměříme se i na laickou veřejnost, zaměříme se na žáky ve školách, zaměříme se na, řekněme, i širokou veřejnost. Věříme, že i ta aktivní práce s ní bude přinášet smysluplné výsledky. Navrhujeme nové programy podpory a víme, že to není a zažíváme to na denní bázi jednoduchá debata. Zmíním tady heslo provozní podpora. Teď to možná takhle zašumí po tom sále, xkrát se tomu dneska tady dostaneme, ale to je právě možná aspekt, který řada z nás cítí jako potřebný, významný, pokud chceme s rozvojem vodíkového hospodářství skutečně zahýbat. Co je pro nás významná, je určitě pro nás významná práce a aktivní práce v rámci existujících evropských vodíkových partnerství Hydrogen Europe, S3 Hydrogen Partnership, kdy prostřednictvím jejich pracovních skupin, jejich tzv. Task Force, prostřednictvím Position Papers komunikujeme nezbytné změny právě na úrovni legislativy. Snažíme se aktivně prezentovat naše kraje, celou zemi, prostřednictvím HITEPu a dá se říct i propagovat nás jako aktivní hráče. A samozřejmě podporujeme a realizujeme konkrétní projekty, které s řešením všech těchto aspektů, které já jsem zmínil, souvisí. Já vám chci poděkovat předem za to, že nám v té naší práci pomáháte, jsme v tom spolu a buďme v tom spolu dál. Děkujeme za pozornost. Pánové, já vám děkuju. A Karle, jestli tady můžeš ještě na minutku zůstat, než tě úplně propustíme u mikrofonku. A já bych tě chtěl poprosit, jestli by si mohl tady pozvat naše účastníky na kvíz, speciální kvíz, prosím. Určitě. Ano, dámy a pánové, my jsme si na vás něco vymysleli, ale máme pro vás taky připravenou zajímavou protihodnotu. Věřím, že všichni z vás, tak jak jste se registrovali, tak jste obdrželi kvízové lístky. Ty kvízové lístky, jejich prostřednictvím vám pokládáme několik možná trošku záludných otázek. Ti z vás, kteří budou každopádně pozorně poslouchat dnešní přednášky, tak s jejich zodpovězením nebudou mít problém. Kvízové lístky, které budou vyplněny a budou odevzdány, myslím, že do 14:30 jsme si řekli, na recepci u registrace, tak budou zařazeny do slosování. Samozřejmě předtím budou vyhodnoceny, zda byly odpovědi správně deklarovány. A vítěz, který bude následně vybrán formou losu, bude se moci těšit na cenu v podobě voucheru, který ho bude opravňovat k návštěvě Trénink Centrum GAS v nám sousedním Sasku, kdy s kolegy ze Saska jsme dohodli možnost vlastně návštěvy tohoto zajímavého vzdělávacího zařízení, které je svým způsobem jedinečné, nabízí vlastně přímý zážitek z pohledu toho, jak vodíkové technologie dokáží fungovat, jak se třeba i chovat v případě nehody. Takže můj apel na vás, neberte kvízové lístky a kvíz jenom jako něco. Aktivně se prosím do kvízu zapojte a těšíme se na vaše odpovědi. Děkujeme vám moc.
Ano, důležitý dotaz. Pro vaše zařazení do soutěže musí být správné. Přeji hodně štěstí. Ano. Takže přátelé, můžete si něco nového dozvědět a třeba si i něco vyhrát. Takže vyplňujte kvíz. Pánové, díky moc za zasazení do kontextu, řekněme, českého, evropského. Teď bude následovat panelová diskuze expertů vodíkových a ta diskuze bude navazovat na úvodní prezentaci Karla a Honzy. Téma je klíč k vodíkové budoucnosti. A jaký je, co můžeme udělat pro to, abychom se posunuli dál. Já bych tedy rád v panelu přivítal Ruth Bískovou, koordinátorku nadregionální pracovní skupiny pro vodík. Vítejte, dobré ráno. Petra Mervarta, zmocněnce ministra průmyslu a obchodu pro vodíkové technologie. Petře, krásné ráno. Poprosím vás, jestli můžete takhle zleva doprava si sedat. Děkuji vřele. Ivo Marcin, ředitel sekce strategie fondu a mezinárodní spolupráce, Státní fond životního prostředí. Ivo, krásné ráno. Dobrý den. Jan Bezděkovský, pověřenec ministra dopravy pro čistou mobilitu, Ministerstvo dopravy. Dobrý den. Dále diskutovat bude Veronika Vohlídková, členka představenstva a výkonná ředitelka Česká vodíková technologická platforma. Veroniko, vítej u nás. Krásné ráno. Dále Iva Dvořáková, předsedkyně Výbor pro transformaci Ústeckého kraje. Ivo, pojďte opět k nám. Gabriela Nekolová, předsedkyně Hospodářské a sociální rady Ústeckého kraje. Gábino, vítej. Já bych tady rád ještě přivítal v online vstupu Ondřeje Krutílka, poslance Evropského parlamentu. Dobrý den a teď otázka, jestli nás vidíte a slyšíte? Dobrý den, děkuji za pozvání, vidím, slyším, těším se na debatu. Vynikající. A ještě bych rád přivítal v onlineu Alexandra Vondru, poslance Evropského parlamentu. Alexandr nemůže vystoupit hned, protože myslím, že má ještě nějakou pracovní povinnost, ale já věřím, že během debaty se zapojí do diskuze. Připomínám QR kódy, otázky pro slajdo, mám je tady a v druhé polovině diskuze je budu adresovat panelistům. Tak, drazí kolegové, začnu možná ze široka a chci se zeptat, řešíme tady slova jako regrese, nějaká skepce, připomíná mi to a Hydrogen Days letos na jaře, kdy Vašek Bartuška přišel a vlastně tady před celým plným sálem řekl, proč řešíte vodík, když je válka, jo? A vlastně tak nějak jako trošku jsem nabyl dojmu, že vlastně to přestává být u těch jako politických elit priorita a že to směřuje do nějaký debky. A já se Ruth vás chci zeptat na úvod, jestli teda máme začít panikařit, mám stát a utíkat, křičet? Tak utíkat asi ne. Slyšíte mě? Ano, Slyšíte doufejme. mě? Já jenom řeknu, že mám být tady s Nikitou spolumoderátorkou této diskuze, což teda, jak víte, kdo mě zná, skoro každý po té době, tak jako to je těžký. Já, abych dávala otázky, když na všechno mám odpověď. A zrovna vám řeknu, já teď na tohle zrovna mám teda docela takovou výzvu, a vede mě k tomu právě poslední, myslím, to byla poslední platforma, vodíková platforma Ústeckého kraje, ne, při přípravě analýzy, která vlastně je základem teď, v létě by měla vzniknout, jaká je situace momentálně a jaké jsou výhledy v Ústeckém kraji u vodíku, tak ten jeden účastník říkal, já nevím, jako podle toho, jak se tady bavíme, tak to vypadá jako, že všemu je konec, ale já jsem z poradenské firmy, my máme jako projekty po celé Evropě a mně to připadá, že to spíš začíná. Jako. A to mě docela inspirovalo a tím chci udělat rámec té diskuzi, protože my všichni trošičku tak jako padáme v tom, že jak se všichni snažíme a vlastně snad není nikdo, s kým bychom všichni, kde bychom spolu nespolupracovali na tom, aby to všechno dobře dopadlo a aby tedy vodík měl náležité místo v dekarbonizaci průmyslu, dopravy a všeho ostatního, například teda ve vyrovnávání elektroenergetické sítě, to si myslím, že je taky důležitý říct.
tak vlastně propadáme opravdu takovému pesimismu, že všechno je horší. No, tak jsem se podívala, jedna věc, která je teoretická, platí skoro vždycky. Znáte všichni Gartnerovu křivku hypeu a následných kroků. A proč můžeme věřit tomu, že když jsme se kdysi dostali na takový jako vrchol, že teda jako koukáme, že vodík bude všude a teď teda padáme do nějakého údolí, tak ono je to celkem jako logické, tak to se to děje, to je běžný jev v mnoha věcech a dochází k tomu i jinde, no na to máme vlastně všichni v tomto zkušenost, protože takto kdysi vznikl hype, velká představa o umělé inteligenci a pak se řeklo, víte co, ale to přeháníte. No tak kdo nepoužívá aspoň ChatGPT v roce 25, no tak ať se přihlásí. Že? A toto je jev jako obecný, to je jedna věc. Čili to je trošku důkaz, že jestli teď jsme v nějakém údolí smrti, tak to neznamená, že v něm zůstaneme pořád. Jedna věc. A druhá věc je, vedlo mě to k tomu, abych se podívala do pravidelné roční zprávy Mezinárodní energetické agentury a ta zpráva je vlastně proti roku 2023, kdy jsme ještě loni vlastně na vodíkovém fóru byli takový spíš optimističtí, tak vlastně ta zpráva moc optimistická nebyla. Ona vlastně říká, no ono těch projektů je docela dost, ale opravdu jako příslib financování má strašně málo z nich. A ta zpráva za rok 2024 říká, já jsem to původně měla v nějakém slajdu, ale to byste neviděli pořádně, že je vlastně, že sice zelený vodík nepřibyl ve velkých procentech, asi 2,5%, ale že vlastně mnoho těch projektů už má přislíbeno financování a do roku 30 ten nárůst je úplně exponenciální. Všude na světě tedy. A pak jsou tam dvě zajímavé věci, nebudu vám říkat ty čísla, protože protože to by teď nebylo srozumitelné, ale v podstatě polovina vodíku může být jiná, nízkouhlíková, řekněme tomu, do roku 30 veškerých potřeb, což je 97 milionů tun po celém světě. A druhá věc je, že ona je vlastně půl na půl toho nárůstu, bude znamenat jednak nízkouhlíkový vodík, ne zelený, nízkouhlíkový, jakýkoliv, protože jde o dekarbonizaci vlastně ekonomiky, dekarbonizaci společnosti, čili důležitý je nízkouhlíkový. A druhá, ale CCUS, normální projekty z CCUS. A o těch my třeba vůbec nemluvíme. A tím já ten dlouhý začátek skončím a řeknu, že vlastně to fakt není blbý. Ale to neznamená celosvětově a to neznamená, že to nemůže špatně dopadnout u nás, protože to, co vidíme v Evropě, je vlastně velká ekonomická nerovnováha, kterou to vytváří, protože někde jsou na tom prostě líp a někde jsme na tom hůř. A teď jako jak to udělat, aby jsme na to my teda na to nedoplatili jako Česko. Amen. Díky Ruth za úvodní vstup. Já bych rád teď předal slovo Ivě Dvořákové a jako z vodíkové smrti do vodíkového údolí. Karel Tichý tady maloval nějaký rámec Ústeckého kraje. Můj dotaz je, řekněme, jako politického charakteru. Co by kraj Ústecký měl dělat správně pro to, aby ten vodík fungoval lépe? Nechci, aby teď, co budu říkat, to vyznělo jako fráze, ale za poslední 4 roky se kraj velmi významně podílel na podpoře vodíkové ekonomiky a vůbec tohoto tématu. A zdravím kolegy z Ministerstva životního prostředí. Já si myslím, že kraj by se měl hlavně věnovat těm měkkým cílům, to znamená podpora inovací, podpora ve vzdělávání. Kraj je zřizovatelem mnoha středních škol a zde si myslím, ta spolupráce probíhá na v podstatě jako velmi dobré úrovni. Podpořili jsme z Fondu spravedlivé transformace hodně vodíkových projektů. Myslím si, že jeden pro mě srdcovým projektem je projekt GET Centrum Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. A jsme v podstatě jediný z těch uhelných krajů, který opravdu se věnoval cíleně v rámci některých tematických projektů vodíku. Pak jsme podpořili samozřejmě i vznik tohoto fóra, kdy první toto vodíkové fórum se konalo právě z iniciace kraje. Ráda se k tomu přihlásím, vymyslela jsem to já. A kraj to platil, takže výborné.
A pak si myslím, že potřebujete takovou tu politickou podporu potom v rámci ministerstev, kdy vy si řeknete, co chcete a ten kraj to potom může projednávat s jednotlivými ministerstvy. Díky. My, když jsme se bavili s Gábinou minulý týden v rámci příprav této konference, tak tam padla vlastně taková nepříjemná věta, že vlastně projekty, které byly rozjeté třeba v Ústeckém kraji a v jiných vodíkových klastrech, tak vlastně se buď zastavily, nebo jsou takový jako v nejisté fázi jako toho, že dopadnou. Jaká teda ta situace je, Gábino, vlastně u vás a co je vlastně jádrem toho problému? Tak u nás v kraji skutečně vznikla celá řada velkých vodíkových projektů, které kdyby už dneska byly realizovány, tak bychom se tady vůbec nemuseli bavit o nějaké vodíkové depresi. A ten důvod, proč se budu používat slovo pozastavili, protože věřím, že stále nejsou ty projekty mrtvé, že jenom čekají na změnu těch podmínek, tak tím důvodem je to, co tady zmiňoval Karel Tichý s Honzou Sochorem. Evropská legislativa, která v podstatě diskriminuje, znevýhodňuje Českou republiku oproti těm zemím, které mají přirozeně lepší přístup k slunci, větru, k výrobě obnovitelné energie a mohou ji využívat pro výrobu vodíku, jehož cena je následně významně nižší, než jaké ceny jsme schopni dosáhnout v našich geografických podmínkách my. A bohužel tedy ještě, aby nám to ta Evropa neudělala jednodušší, tak bohužel, a to jsem příznivce Evropské unie, nemůžeme mluvit o jednotném energetickém trhu. Ten prostě v Evropské unii neplatí a my pro výrobu obnovitelného vodíku nemůžeme používat, nemůžeme si kupovat obnovitelnou energii třeba z větru z Baltu nebo ze Španělska. A zase jsme tedy odkázáni na vlastně pro nás velmi drahé místní zdroje. A to je ten důvod, proč se celá řada těch projektů zastavila, protože jim prostě za těchto podmínek nevycházela ekonomika. A to je úkol pro nás všechny, tak jak tady sedíme, tuto situaci změnit. Trošku jsme v tomto jako Česká republika zaspali v Evropské unii, neobhájili jsme si dostatečně ty naše národní zájmy a musíme teď velmi intenzivně na tom pracovat, protože věřím, že se otevírají ty dveře pro tu revizi pravidel Green Dealu a všech těch podmínek. A to je ta naše chvíle. A samozřejmě ale musíme tomu jít i naproti podpůrnými nástroji v rámci České republiky, protože celá řada těch projektů má a měla problémy také třeba kvůli pravidlům veřejné podpory. My v České republice s výjimkou projektů, které byly připravovány do operačního programu Spravedlivá transformace, nemůžeme dělat integrované vodíkové projekty. Nemůžete si v rámci jednoho projektu s využitím jedné dotace postavit plničku a koupit autobusy. Prostě to není možné. Musíte to realizovat v rámci 2, nedej bože více projektů. Takže toto prostředí, které je extrémně složité a náročné pro realizaci těch projektů, tak ty projekty vlastně způsobilo teda to, že ty projekty se zastavily. Chtěla bych ale říct, že pořád ještě máme v Ústeckém kraji velké množství projektů, které jsou připraveny na té startovací čáře a které se chtějí ucházet o tu podporu a chtějí spustit svou realizaci, dokonce některé už i bez té podpory z vlastních zdrojů a těm musíme určitě významně pomoci. Děkuju. Dotaz na Ondřeje Krutílka a doufám, že jste mentálně i technicky stále s námi. Tady padly tady názory na to, že jsme v Evropě zaspali, že ten systém nefunguje správně nebo nefunguje minimálně v náš prospěch. Vy často upozorňujete na regulatorní zátěž, která z Evropské unie přichází. Co by se mělo změnit, aby Evropa usnadnila rozvoj vodíkové infrastruktury v členských státech a proč ta rezistence je tak silná k té změně? Tak za mě je ta rezistence silná hlavně z toho důvodu, že doposud ještě do Evropské komise, a myslím tím jako ne mezi eurokomisaři, ale především jako do toho baráku jako takového na jednotlivá generální ředitelství nebo jednotlivé units, neprokapala ta informace, že svět se změnil.
že došlo k volbám do Evropského parlamentu a změnil se Evropský parlament, stejně tak, že dochází průběžně k různým národním volbám a tak se mění složení Rady Evropské unie. Tohle prostě vědí nahoře v Evropské komisi, ale nevědí to uvnitř. A možná to i vědí, ale obtížně se jim přiznává to, že prostě v uplynulých 5 letech nasekali řadu regulatorních chyb, a z tohohle důvodu je potřeba prostě neustálého tlaku na to, aby se ty chyby napravovaly. Už tady padlo to, že jsme ve fázi, kdy se postupně, byť malými krůčky, mění Green Deal a otázka vodíku je samozřejmě nezbytnou součástí těch revizí. Když už jsme se tady bavili poměrně obecně o tom, že evropská pravidla jsou špatná, tak si to pojmenujme. Tím nejproblematičtějším kusem je delegovaný akt k obnovitelnému vodíku, který je prostě tak restriktivní, že jakákoliv debata o tom, jak budeme využívat vodík, je úplně k ničemu, protože my ho ani neumíme vyrobit, respektive nemůžeme ho vyrobit v jednotlivých členských státech za rozumné peníze. A namísto toho, abychom hledali ve vodíku business case, tak prostě hledáme, jak bychom ho zregulovali. V tuhle chvíli jsme ve fázi, kdyby Evropská komise měla přijít s novým delegovaným aktem, a to je s delegovaným aktem k nízkouhlíkovému vodíku, kde já teda osobně si myslím, že má Evropská unie šanci napravit ty chyby, které jsou v tom původním delegovaném aktu, ačkoliv se to jako věcně týká trošičku jako něčeho jiného, ale přesto si myslím, že ta šance tady je. Nicméně, když se podíváte na ten leak, který se už objevil na veřejnosti, tak ve mně to zatím úplně velké naděje nevzbuzuje. Z tohohle důvodu já jsem teďka se spojil předminulý týden se spojil s kolegou Christianem Ellerem z Evropské lidové strany, mimochodem i koordinátorem ve výboru pro průmysl a energetiku, abychom na Evropskou komisi ještě předtím, než ten delegovaný akt pustí do světa, tak aby tam udělala nějaké změny a aby je učinila technologicky neutrálnějším a tím pádem i použitelnějším pro všechny ty, kteří by vodík chtěli vyrábět. Myslím si, že tohle je klíčové, protože když se vrátím zpátky k těm potenciálním revizím Green Dealu, tak ta forma delegovaných aktů je prostě pořád problematická v tom smyslu, že klasický legislátor, ať už členské státy v radě, nebo Evropský parlament, se k ním prostě nedostane. Dostávají se k ním lidé z gesčních ministerstev z jednotlivých členských států. Ti jsou schopni ta pravidla ovlivňovat při jejich vzniku z rodu. Ale my jako europoslanci anebo jako potom zástupci členských států v radě můžeme jenom buď dát zelenou anebo červenou tomu delegovanému aktu. Takže z tohle úhlu pohledu je důležité vlastně do toho vstupovat už teďka, byť neformálními cestami právě i z pozice Evropského parlamentu, tak abychom vlastně vytvořili ten potřebný tlak. Protože potom my už s tím bohužel nemůžeme nic dělat. A to je zároveň i můj apel na vás, abychom vlastně měli informace a konkrétní argumenty, co a jak by mělo v tom novém delegovaném aktu být, respektive co by tam mělo být jinak. Já vím, že spolu jsme dlouho v kontaktu, dostáváme od vás informace, ale přesto by možná bylo dobré to ještě teďka znovu updateovat, abychom i ten dopis, o kterém jsem mluvil, který připravujeme s Christianem Ellerem, aby opravdu jako šel na komoru, abychom tam řekli to nejpodstatnější, nejdůležitější a mohli prostřednictvím nejenom českých iniciativ, ale i těch v jiných členských státech vytvořit potřebný tlak na Evropskou komisi, aby ten návrh byl co nejlepší a nejpoužitelnější. Mm-hmm. Ondřej, já vám děkuju. Za chvilku se ještě k vám vrátíme. Ano, Ruth? Jestli můžu, svatá slova tedy. A jsou to věci, na kterých hodně pracujeme, ale ten úplně, jako ještě řekla bych, opravdu teď je významná ta revize delegovaného aktu RFNB a pak posunout všechny termíny. Do roku 30 jako skoro to nejde, ale myslím, že tohle je právě docela důležitá otázka jak pro Petra Merwarta, tak
pak pro Veroniku Vohlídkovou vlastně jednak, jak se to trošku daří, a druhá věc je, co potřebujeme ještě daleko víc tlačit dopředu, než se nám to dosud povedlo, protože to je must prostě. Jo. Tohle, když nebude, tak my nedopadneme. A jednu jenom věc, ukazuje se, a to je i pro Evropský parlament, ukazuje se, že i vodík je velmi účinným nástrojem průmyslové nerovnováhy a tvorby bariér v rozvoji průmyslu od západu k východu. Tam je evidentní prostě snaha některé země vyautovat, pak nám můžou dávat kohezní fondy, ale to je fajn, jako jo, my potřebujeme konkurenceschopnost. Tak jestli určitě. Můžeme Petra, klidně. Veronika a Petr. Dobře, tak já se vrátím k jednotlivým delegovaným aktům. Možná začnu tím delegovaným aktem k nízkouhlíkovému vodíku, protože ten ve skutečnosti nám skoro neumožňuje žádný vodík vyrábět. Když jsme vlastně analyzovali ve spolupráci s HITEPem, tak v podstatě tam jsou dvě hlavní možnosti, jak vyrábět nízkouhlíkový vodík. Ta první je, když mám opravdu dekarbonizovanou elektrickou síť, takže vlastně to připojím k elektrolyzérům a vyrábím ten vodík, což je dneska v podstatě jenom Francie a možná Dánsko. Druhá oblast, kde se vlastně dá dobře vyrábět nízkouhlíkový vodík, je, když mám své vlastní vrty na zemní plyn, to znamená, že vlastně doluju zemní plyn, udělám vlastně parním reformingem z toho vodík a to zachycený CO2 ukládám přímo do těch děr, protože tam do těch kavern, tam ho vlastně musím dát, abych mohl dál těžit. Ale to taky Česká republika není, to je zase Holandsko, Norsko a Skotsko, nebo respektive Velká Británie. Takže pro Českou republiku tam těch možností moc není. My jsme byli na nějakých jednáních, kde jsme celkem jakoby razantně argumentovali, sepsali jsme spoustu těch svých parametrů. A když řeknu to, co je z našeho pohledu nejdůležitější, tak možná začnu jadernou energií, protože tam je připuštěná možnost v budoucnu využívat jadernou energii, nicméně to bude trvat minimálně do půlky příštího roku, než se provede nějaká analýza, jaká je uhlíková stopa jaderného paliva. Nicméně i tady je jakoby nějaký posun k lepšímu, protože původně se do toho započítával celý životní cyklus elektráren a v tomto případě my chceme, aby ta jaderná energie byla uvolněna už vlastně od vzniku toho delegovaného aktu, ale byl tam třeba dán nějaký strop pro tu uhlíkovou stopu, která se pak bude snižovat. Další důležitá věc, kterou jsme tam chtěli jakoby zavést, je použití pyrolytického rozkladu zemního plynu pomocí plazmatické pyrolýzy, protože to je jedna z možností, které v České republice můžeme použít, protože to má obrovskou výhodu v tom, že výsledkem je tuhý uhlík. A ten tuhý uhlík se dá mnohem lépe jednak převážet a jednak ukládat než ten uhlík ve formě CO2. Tahle možnost tam byla v původní verzi, teďka v té současné verzi tam chybí vlastně vyhodnocení ukládání toho tuhého uhlíku, ale dostali jsme ubezpečení, že to je věc, kterou se komise bude zabývat a ten problém dneska je trošku v tom, že to je někde na pomezí mezi DG NR a DG Klima, protože o tom uložení toho tuhého uhlíku rozhoduje DG Klima. Nemusí se ten uhlík jenom ukládat, může se z něho i něco vyrábět, včetně třeba uhlíkových kompozitů, nebo je to podkladem používá se pro výrobu pneumatik a podobně. Takže tam je celá řada možností. Další novou věc, kterou jsme otevřeli, je i využití důlního plynu, což je třeba otázka Ostravska nebo Moravskoslezského kraje. Nicméně i v této oblasti máme celou řadu vlastně dalších podporovatelů na straně Polska, Německa, Belgie, takže i ti by tu možnost rádi využili. A k našemu překvapení v podstatě komise řekla, že o tom nikdy ani neuvažovala, takže teďka to je jedna z těch věcí, kterou dostali jakoby na seznam. Takže to jsou asi ty tři základní věci, které jsou z našeho pohledu jakoby důležité pro ten delegovaný akt nízkouhlíkového vodíku, aby jsme v Čechách byli schopni nějaký nízkouhlíkový vodík vyrábět. Já se možná ještě vrátím k tomu delegovanému aktu k obnovitelnému vodíku. Tam bych chtěl zase poděkovat HITEPu, já možná tady budu pořád děkovat HITEPu, protože s ním máme velice dobrou spolupráci. Stáva taky?
No dobře, regiony, teda jsou přece významný v současnosti. Ano, i se všema regionama. Protože vlastně ty organizovali velice pěknou akci minulé pondělí v Bruselu pro energetické ataše a vybrali tam celou řadu firem z celé Evropy, kde padlo, a myslím, že pro komisi to bylo trošku překvapující, že ty problémy nemá jenom Česká republika, ale problémy vlastně s těma restriktivníma pravidlama má i Španělsko, má celá řada jako dalších zemí a tohle to se tam ukázalo. Takže Evropská komise už začala, možná to bylo ještě předtím, než jsme vlastně to otevřeli, než pan ministr to vlastně otevřel na Radě pro energetiku, tak začali s takovou jakoby analýzou. Nicméně teďka se o té analýze mluví mnohem víc, než se mluvilo předtím. My do toho samozřejmě budeme zase dávat další podklady, další vlastně analýzy, které opravdu ukazují, že ta výroba vodíku v podmínkách České republiky, když se dodrží všechna ta striktní pravidla, je nesmírně drahá. A když říkám nesmírně drahá, tak to je někde kolem 18 eur za kilogram. Úplně spodní limit, co nám vyšel z nějakých analýz, je 8 eur za kilogram, když se vyrobí obnovitelný vodík, ale když budu dodržovat všechny ty parametry, které tam jsou, to znamená, že nebudu mít podpořené OZE, nebudu mít podpořené elektrolyzéry, nebudu mít tu hodinovou korelaci, tak se dostávám až těm 18 eurům. A to jsou věci, které té komisi ukazujeme. Komise vlastně tu analýzu chce udělat. První výsledky by měly být někdy v listopadu, ale to, co je z našeho pohledu kritické, je, že když se bavíme o delegovaném aktu k obnovitelnému vodíku, tak mluví o tom, že ta změna by měla být až někde v roce 2027, což je nesmírně pozdě. Takže jsme jim tam trošku možná dramaticky vysvětlovali, že když to bude v roce 2027, tak už ani žádnou změnu dělat nemusí, protože ten průmysl v podstatě nebude už schopen na to zareagovat a nebudeme schopni splnit ty cíle. Jestli tě můžu přerušit, Tom, já myslím, že by k tomu Veronika mohla docela dost dodat, k tomu delegovanému aktu, co jsme jako odborná podpora je HITEPu a vaše je prosazení. A snažíme se o to všichni, že jo? Ale vlastně co v tom jde udělat, co možná rychle, protože je platí, co si řekl, že prostě je velký problém. Čas je největší možná problém. Já možná ještě 3 věty. To, co je pro nás strašně důležité, že my neříkáme, že chceme ten delegovaný akt změnit, my chceme jenom posunout platnost těch pravidel, a to je přesně to, co říkal pan poslanec, že chceme ta striktní pravidla posunout až do toho okamžiku, kdy bude opravdu funkční trh s vodíkem v Evropě. Tak, pane poslanče, tak my někteří ho chceme neposunout, my ho chceme teda změnit. A platí to, co jste řekl, že to pořád neprokapalo mezi ty úředníky. Tam to vidíme z Česka úplně stejně. Že jo, Veroniko? Ještě jednu větu. A to je na druhou stranu, protože my jsme tam trošku v té komisi jakoby troublemakeri s těma věcmi, ale Česká republika si teďka vydobila relativně dobrou pozici v tom, že my jsme udělali transpozici REDky pro tu oblast vodíku. Udělali jsme vlastně v NCAPu, máme cíle pro vodík v dopravě, v NCAPu máme, to je Národní klimaticko-energetický plán, a máme cíle pro průmysl. Prostě v celé Evropě jsou jenom asi 2 země, které to mají, Česká republika a Holandsko. Ty ještě nemají úplně dodělanou tu transpozici. Takže když já tam s nima diskutuju, abych použil nějaké jemného termínu, tak je dobré to, že můžeme říct, že my to neděláme kvůli tomu, že bychom tu komisi chtěli někam vytlačit nebo něco tam říct, že to dělá jakoby špatně, ale můžeme říct, že to děláme kvůli tomu, že my ty cíle chceme splnit a hledáme prostředky, jak ty cíle splnit. A teďka už to dám Veronice. Já chci jenom tady glosovat, že jsme 2 nejupovídanější lidi tohohle panelu posadili vedle sebe. No, ale zase neříkáme věci, které by neměly smysl. To ne. To je pravda. Co se týká toho, co bylo řečeno, já potvrzuju úplně všechno. Nebudu asi tak diplomatická, jak Petr. Já myslím, že je to velký problém, to, co komise udělala s tím delegovaným aktem.
My máme nějaké cíle na evropské úrovni na úrovni směrnice, které Česká republika, nejenom Česká republika má plnit, my jsme se k ním zavázali. Tyto cíle v rámci té vodíkové komunity, tady jak se v té partičce bavíme, nerozporujeme. To, co nám vadí, je, že komise nám dá cíle, my se k ním zavážeme a pak komise vyprodukuje delegovaný akt, který nám úplně zavazuje ruce. To, co nás velmi překvapilo, tak je, že vlastně my jsme si ještě před pár měsíci mysleli, že opravdu je to problém České republiky nebo možná V4. Ale když jsme na HITEPu zpracovali policy paper, kde jsme opravdu do té diskuze chtěli přinést relevantní a odzdrojovaná data a začali jsme ten policy paper, který je schválně kvůli tomu hydrogen advocacy psaný v angličtině, komunikovat na evropské úrovni, tak se nám začali ozývat velký evropští hráči, kteří nám začali říkat, hele, ale my s tím máme úplně jako stejný problém. A překvapivé na tom bylo to, že to byly opravdu státy, které mají dost vysoký podíl OZE, takže tam byste čekali, že delegovaný akt jim nebude činit problémy. Omyl, opravdu ta pravidla jsou napsaná tak nešťastně, že i ty státy jako Francie, Německo, Španělsko, Řecko s tím mají velký problém. My jsme toto chtěli komunikovat v Bruselu, nebo stále se to snažíme komunikovat, proto vlastně byl i ta akce minulý týden v Bruselu. My jsme tam ve spolupráci se stálým zastoupením pozvali energy attaché všech členských států, 27, dorazilo jich 16. Takže to považuji za velmi dobrý signál zájmu nebo deklarace zájmu o tu problematiku. 9 velkých firem ze 6 zemí tam představilo velmi konkrétní bariéry rozvoje těch projektů. To, co my na komisi komunikujeme, je, my velmi přesně víme, co potřebujeme, proč to potřebujeme a k čemu by ta změna nějakým způsobem vedla. Takže to se snažíme teďka komunikovat. Naprosto souhlasím s tím, co říkal pan Krutílek, to nepochopení na úrovni úředníků Evropské komise, co se tady děje a jaké problémy a dopady to má na biznis. To jenom sedíte a koukáte, co vám tam říkají. To prostě je bublina, to nechápete, jo. Takže tohleto je, tato díra mezi tím vedením komise a těma úředníkama se musí nějakým způsobem překonat. Komise to reflektovala v Kompasu pro konkurenceschopnost, v Clean Industrial Dealu, Draghiho zpráva se tomu věnuje. Myslím si, že ten argumentační základ tam je velmi, velmi silný. My za tu změnu nebo tu revizi toho delegovaného aktu pro výrobu obnovitelného vodíku budeme bojovat i nadále. Myslím si, že extrémně důležitou pozici tam bude mít Evropský parlament. Zrovna pana Krutílka i pana Vondru jsme požádali o schůzku, protože právě jsme chtěli dodat doplňující informace a návazné informace, které k tomu máme a vlastně i ten dopis k nízkouhlíkovému vodíku, který vlastně minulý týden nebo předminulý týden líknul, tak dokazuje tu silnou roli, nechci říkat úplně opozici ke komisi, ale tu silnou roli směrem ke komisi ze strany Evropského parlamentu. Takže za nás, za HITEP a vlastně ve spolupráci s platformama regionálníma, za to budeme stále bojovat. Já bych tady chtěla opravdu poděkovat Ministerstvu průmyslu a obchodu za tu spolupráci v této oblasti, protože opravdu nám naslouchají. Pan ministr to zvedl 17.3. na radě. Ta práce, která teďka se děje, ať už na úrovni České republiky, opravdu jako státní správy a rezortů, tak i třeba nás jako vodíkových stakeholderů. Chci vám jenom říct, že v rámci Evropské unie ty evropští partneři to velmi vnímají. Já si myslím, že ten kredit v rámci té toho vodíkového kolektivu nebo těch stakeholderů se tímto zvýšil. Neříkáme tam hraběci rady, máme to odargumentovaný, podložený čísly, máme to napsaný, přesně víme, co chceme a pomáhá nám to v rámci té komunikace a navazování těch partnerství, protože ta komunikace
A ta rétorika je extrémně důležitá, protože samozřejmě taky se vesměs, zejména z Dánska, ozývají hlasy, nic změnit nebudete, protože prostě my máme tady rozjeté projekty a nám to ty projekty nabourá. My si to nemyslíme, ta přesně zamířená revize, kterou my chceme, kterou požadujeme, by ty projekty ohrozit neměla. Paradoxně si myslíme, že by jim mohla pomoct. Ale zase je to o nějaké diskuzi, o tom pobavit se o tom, vydiskutovat si to. Ty pravidla rozhodně nejsou jednoduchá, jsou extrémně komplikovaná. Ale ty taky nejseš úplně stručná, víš? Ano, vlastně už jsem chtěla skončit. Vlastně už jsem chtěla skončit, ano. Takže prostě delegovaný akt je potřeba změnit. Evropský parlament si myslím, že se hraje velmi důležitou roli, takže jsem ráda, že tady jsou pánové a tím končím. Díky, Veroniko. Ano. Mohu do toho krátce vstoupit? Já totiž mě se malinko změnil program, já budu muset před půl odcházet a rád bych jenom zareagoval na to, co tady padlo, jestli mohu. Určitě. Tak zaprvé, myslím si, že pokud půjdeme jako o úroveň výš, co se týče té argumentace a nebudeme se nímrat v úplných detailech, ačkoliv ty jsou samozřejmě velmi důležité, tak myslím si, že bychom měli všichni, kteří chceme, aby vodík v EU mohl fungovat, tak musíme říkat, že se musíme zbavit toho černobílého vidění, které Evropská komise má. To znamená, že oni prostě buď chtějí všechno úplně perfektní, super jako čistý, anebo nebudou mít vůbec nic. A tohle si myslím, že je informace, kterou musíme neustále opakovat, protože v opačném případě se nehneme z místa. Pak samozřejmě všechny ty detailní argumenty, které už od řady vás padly, s tím rovněž souhlasím. A jsem teda vlastně velmi příjemně překvapený tím, že je tolik států, kteří s těmi stávajícími pravidly mají tak velký problém. To mě dává určitou naději, že vlastně můžeme opakovat cvičení, které jsme zkoušeli institucionálně už několikrát, to znamená tlačit na Evropskou komisi jak ze strany Rady EU, tak ze strany Evropského parlamentu. Pokud, jak zaznělo, je 16 zemí, které mají s těmi pravidly problém, tak je to určitě dobrá zpráva. Stejně jako myslím, že je dobrá zpráva to, že vzniká na úrovni Evropského parlamentu ta iniciativa tlaku na Evropskou komisi v podobě dopisu. Samozřejmě není to jako něco, co by změnilo chod světa, ale určitě to obojí jsou docela silné signály k tomu, aby jsme se pohnuli z místa. Takže to jsou takové rychlé moje postřehy, které jsem měl a budu ještě chvilinku poslouchat, jestli dovolíte, a pak se, jestli dovolíte, po anglicku odeberu na další schůzku. Tak jenom jsem chtěl tady na tohle rychle reagovat a jak mě znáte, tak já jsem spíš praktik než teoretik, takže pokud budete mít něco konkrétního, v čem bych mohl pomoci, tak se na mě určitě neváhejte obrátit. Ondřej, díky moc. Já vidím, že se už připojil aktivně i Saša Vondra. Vítejte u nás na konferenci H2 Forum v Ústí nad Labem. Slyšíte nás dobře? Jo, já vás slyším dobře a už vás asi 4 hodiny poslouchám. Nádherný. Jako můžu vám teda rovnou předat slovo a nějak slyšet vaši reakci, protože už jsme v půlce jako debaty. Ano, jestli mě slyšíte teda dobře, snad ano. Tak zaprvé jenom se omlouvám za ten pozdní připojení, protože my jsme tu nečekaně měli teď schůzi s vice-chairem Microsoftu a já jsem tam musel jako koordinátor za naší frakci jít vlastně zastupovat Litevce, který se nedostavil a bylo to šíleně zajímavý, takže to jsem jako nechtěl utíct hned po 3 minutách odtamtud, jo. Tak, ale k té věci, no já sdílím ten názor, že tam jde nejenom o čas, ale i o obsah toho delegovaného aktu a že to je špatně, tak jak je to jako formulovaný. A cítím jako povinnost se prostě tady všichni, aby jsme se snažili o tu změnu. Jo. Nebude to jednoduchý, ale snažit se o to musíme, protože když se to nezmění, jo, nebo když by se změnil jenom ten čas, tak je nám to prostě houby platný tady v Česku. Jako jo. Protože budou mít biznis Španělé, Dánové a další a my se do toho prostě nevejdeme, ani náhodou. Jo. Naše jediná šance jsou to využití těch nízkoemisních jako výrob vodíku, nikoli těch bezemisních. To jako si neškrtneme.
a v budoucnosti, jak já pevně věřím, i jádra. Jako jo. Čili my musíme změnit ty pasáže, které se týkají těch Power Purchase Agreements, jinak si neškrtneme. My musíme změnit ty podmínky pro to počítání těch emisí u plynů a podobně. Jo. A celou řadu dalších věcí. Jo. Je jako tady, myslím, určitou nadějí v parlamentu, že Eller vlastně, což je poměrně vlivný člověk jako Němec, jo, s tou Wexlerovou, napsali fakt, jako bych řekl, velmi dobrý dopis kritický. A je dobrý, že to jde od Němců v této fázi, jo, protože to je stejná strana, jako je Ursula von der Leyen. Jako a navíc ten dopis, ty kritické připomínky jsou i férově jako rekapitulující, včetně těch podmínek pro to jádro eventuálně, jako v náš prospěch. A bude na to snad následovat nějaký jakoby dopis, který by podepisovalo větší množství poslanců ve snaze jako se vlastně ovlivnit ještě to, co teda ta komise předloží. Protože když ona to pak vydá, jako jo, ten draft, co teda udělala, no tak pak už my nemáme jedinou možnost, než dát tu námitku a proto se musí najít v tom parlamentu většina. Jo. A tady Ondra to určitě sleduje, že jo, protože ITRE je ten gesční jakoby pro tohleto výbor, takže myslím si, že tam by to asi vznikalo jako on, Eller a další. Ale jako nemyslím si, že je někde daný jako dopředu, že tu většinu jakoby budeme mít, jo, úplně automaticky. Takže myslím si, že je nutný jako opravdu víc mobilizovat ty členské státy. A to, co já tady jako poslouchám, tu 4 hodinu, tak to jako vypadá velmi nadějně, jo, obrovské množství států a podobně, ale já teda úplně, je tam nějaká ta pracovní skupina, která nad tím seděla někdy v půli května nebo kdy. A jako ty zprávy, teda co mám já, jako nebylo tak, že by to nám dalo nějakou těm, co to chceme změnit, nějakou silnou munici. Já než že u nás tam je jenom z MŽP někdo, jako jo, v té pracovní skupině, já jsem se na to koukal. Jako, Ne, je tam zástupce MŽP, MPO a Ministerstva zemědělství a prezentoval to na té skupině zrovna Petr Mervart. Vlastně jo, tak ale teda v tom zápise je jenom MŽP, co já jsem dostal, teda z té komise, jako jo, co komise sama udělala ten zápis. Tak dobrý, beru zpět, jeli to takhle, tak to je chyba jenom komise v tom jejím zápise, protože my jsme si to tady nechali jako vyžádat, jo. No ale spíš, jestli to už není znak toho, jak se vlastně s kritiky nakládá, jo? Protože ta slova byla hodně kritická z české strany. No tak to je, ano, je to a tam jako ten hlavní problém, co já si myslím je, jsou prostě ty 2 lidi jako v té komisi. Jo, ta Teresa Ribero ze Španělska a ten Jürgensen, jo, Dan, který má na starosti energetiku. Protože tohle jsou 2 státy, které jako mají podle mě mimořádný zájem. A já tady jako nevím, jako co tam Španělé teda kritizujou, jo, ale tohle jsou státy, které mají mimořádný zájem na tom, aby my jsme se moc do toho nedostali. A aby oni měli tu výrobní základnu. Jenom jsem teď někde se schvalovalo, já nevím, 6-8 nějakých projektů na výrobu vodíku financovaných z evropských peněz a z toho nějakých 80% mají Španělé. Jo. To tam z toho sluníčka chtějí dělat. Chtějí evropskou infrastrukturu za evropské peníze tak, aby se to vozilo přes Pyreneje do Evropy. Chtějí ještě do toho zapojit tu Afriku, což teda je podle mě obrovský risk. Jo, je to chystají podobný průser, jako byl s ruským plynem, protože tam přijde nějaký džihadista, podpálí to do povětří a budeme úplně v čudu. Jo. Jako sázet na Alžírsko, že 10-20 let to bude stabilní země, může jenom idiot. Jako jo. A Dánové, to je v ledě modrým totéž zase přes ten vítr. Jo. A oni obsadili tyhle ty pozice. Jo. A podle mě jako fakt tomu jakoby bráněj. Jo. To není o klimatu. To je o přerozdělení bohatství v Evropě. Jo. Je to normálně bitva o prachy. Jo. To si jako řekněme na rovinu. Jo. A halí se jako do krásných slov. Jo. Čili
mě trochu, jako já bych očekával, nějaký větší jako úsilí Francie. Jo? Ona to dělá na té národní úrovni, že blokuje Španělům to propojení, jo? Aby si chránila ten svůj jaderný trh. Jo? Ale teď probíhá nějaký velký jednání mezi Německem a Francií, jo, protože to je zase problém, to souvisí s tím blackoutem, to jsou sítě i ty elektrický, jo, nebo o přenosu elektřiny. Jo. A ono se to nějak řešit bude muset i s těma propojeníma, na to mají zájem konec konců i Němci. A ty Francouzi tam podle mě nějakým způsobem counou, ale podle mě jako nechápu zatím, proč oni nejsou tak jako hlasitý, jak bych já očekával v této debatě o změně tady té sekundární legislativy. Jo. Jasně, oni si něco ošetřili v té rece už takový, jako, protože mají v tom, to jádro v tom mixu mají přes 50% se Slovákama, že jo. Takže jako některé věci oni mají ošetřený už, ale stejně bych tady očekával jako daleko větší míru aktivity, kterou zatím jako nevidím. Jo. A v tomhletom si myslím fakt, že je jakoby úkol těch členských států, jako to víc jako rozpumpovat teda ještě. Jo. A za druhý hlídat tu komisi, to, co říkala Ruth, jo, když pak ona má možná tendenci, jo, jako to takhle, jako žádný problém vlastně není a podobně. Jo. Protože ta komise je žába na prameni. To je ten největší problém dneska. Ne členský státy, ani ne už Evropský parlament, ale komise je problém, protože ty úředníci jsou tam furt stejný, všechno tohle to produkovali, tak oni jako, je to pak samozřejmě těžký říct, že jako jsme se pletli a teď máme jiný názor a ty komisaři jsou buď slabí jak čaj, jo, anebo jsou zainteresovaní. V zásadě v konfliktu zájmu, což je teda příběh Ribeiro a Jürgensen, bohužel na těch klíčových místech. Tak to je jako můj tady testament. Sašo, děkujeme. Díky za upřímná slova. Petře, ne, já se omlouvám, nemůžete, nezlobte se, jsou tady ještě dva pánové, kteří ještě za tu hodinu neřekli ani slova. Já bych jim teď chtěl dát slova a pak je tady spousta dotazů ze slajda, a který budu eklekticky adresovat potom zbytku tady panelistů. Na Jana Bezděkovského je dotaz. My tady mluvíme o depresi, o naději. Pojďme do nějakého pozitivního příkladu. Jaký zahraniční modely třeba rozvoje vodíkové mobility vy vidíte jako funkční, inspirativní, potenciálně jako přenesitelný do České republiky? Tak já úplně nevím, jestli si teď vybrali toho správného člověka na pozitivum, jo? Protože já jsem konfrontován s neplněním, jednoznačným neplněním AFERu. Já jsem konfrontován s tím, že i v podstatě, když jsem teď byl v Berlíně a probíhala tam diskuze o tom, jakým způsobem je šance splnit byť ty cíle pro tedy vodíkové plnící stanice, jsou zde nastaveny do roku 30, ale většina těch států prostě nám tam jasně řeklo, to, co já vnímám jednoznačně u nás, že ty cíle, jaké jsou tam nastaveny, jsou tak ambiciózní, že budou muset být změněny, takže žádná tu na vodíku, na vodíkových stanicích každý 60 km, nebo každý 200 km, pardon, ale i tak, to jsou jako vzdušné zámky a mám tedy pocit, že opravdu bude muset dojít k nějakému tedy zjemnění těch cílů. Revize AFERu nás čeká za rok a půl a tohle tedy bude rozhodně asi docela zásadní. A ono, takže jakoby, pokud je o jiný státy, nevím, no prostě, když vemu, kolik chtěli mít jako vodíkových stanic prostě v Německu a kolik jich mají teď, jo, tak jako to o něčem taky svědčí. X zemí prostě, já nevím, ve Skandinávii, Švédové vám taky jako jasně teď jako řeknou, že prostě jako vodíková mobilita dneska pro ně jako není to hlavní téma, že třeba v té nákladní dopravě to taky bude víc jako o elektromobilitě, než o prostě jako vodíkové mobilitě. Finové, další prostě, já v tuhle chvíli moc teda jakoby o nějakém vysloveně příkladu, který by byl takhle jako pozitivní. Němci, ano, ty něco jako jedou, ale i ty, kteří měli ty velké ambice, tak mají nižší ambice, ty, kteří měli nižší ambice, tak mají skoro nulová ambice, takhle bych to asi jako shrnul. Jo, a za nás, my jsme teď v té situaci, pokud jde o ministerstvo dopravy, jsme prostě podpořili velké množství projektů a ty projekty bohužel padají
jako prostě... No, kdo by do toho šel, víte co? No já se nedivím, já jenom ale říkám, že prostě já těžko teď můžu být nositelem nějakých pozitivních energie, protože opravdu prostě jsem konfrontován s tím, jak ty naše prostě projekty, kterými jsme prostě podpořili, jak prostě padají a v tuhle chvíli je dost možný, že zkrátka jako žádný projekt nebude z OPD teď jako realizován v tomto období. My jsme se teď rozhodli, nebo vedeme jako diskuzi, jak ty pravidla nějakým způsobem prostě zmírnit, byť to v podstatě znamená nastavit prostě pravidla pro ty podpořené projekty, které tady nebudou plnit AFIR, ale já v tomto ohledu jako vždycky říkám v podstatě lepší ten vrabec hrsti než holub na střeše. Ty holuby nám tady prostě lítají všude možně a prostě nemáme je vůbec šanci se jich jako dosáhnout. Takže budu rád za jakýkoliv prostě malého vrabečka vodíkového, který prostě by mohl jako vzniknout. Ruth, tak krátce, jestli můžete, tady Ivo Marcin. Velmi krátce, jako povedlo se, co se povedlo a považuji to fakt za významný. Začínali jsme s tím v Evropském parlamentu loni před Vánocema a pokračovali celý tento rok diskusemi. Vlastně vytvořili jsme si jakoby datovou základnu, argumentační základnu, protože jsme začali jednat s náměstky ministrů, s ministry a závěr, poslední jsme měli teď s Veronikou, že, s panem ministrem Kupkou a poslední zpráva, jako právě to, jak to vypadá, bylo, pane ministře, je to evropský AFIR, je evropský nařízení, na rozdíl od těch delegovaných aktů. Je těžší to změnit, ale prosím vás, posuňte ten termín, je to celý nesmysl. Buď to uložíte nějaký státní firmě, že to na ztrátu postaví, anebo posuňte termín. Ministrovi se to hrozně líbilo, že jo? A říkal, hele, na příští radě já se partnerů poptám, ministrů, co by tomu řekli, že posuneme AFIR třeba o 5 let. Gabino, možná to chtěla ještě doplnit k těm projektům, krátce. Mikrofon kvůli streamu, pardon, jasně. Já jsem chtěla ještě navázat na pana Bezděkovského. Tady zaznělo, že i v ostatních státech se mluví o tom, že vodíková mobilita nemá budoucnost, že tomu vévodí elektromobilita. Proč? To není otázka toho, že by ta vodíková technologie nebyla konkurenceschopná vůči té elektromobilitě, ale cena toho vodíku není konkurenceschopná. Takže jeden model podpory, kterým bychom se mohli inspirovat ze zahraničí, bych nabídla. Dokud teda se nám nepodaří změnit delegovaný akt, a tady potrhuju ne upravit, změnit, úplně zrušit a přijmout nový delegovaný akt, tak do té doby, dokud se nám to nepodaří, tak je model, jakým můžeme snížit tu cenu. A to je provozní podpora. Když prostě dosáhneme toho, a to jsme schopni si v České republice prostě projednat s Evropskou komisí a dosáhneme toho, že můžeme dávat provozní podporu třeba na straně spotřeby, tak věřím, že rozhýbeme vodíkovou mobilitu a rozhýbeme tím pádem i celý ten vodíkový trh v České republice. Děkuji. Ivo Marcin, na hledání vrabečka vodíkového. Jaký státní fond životního prostředí nabízí možnosti podpory právě v mobilitě nebo v průmyslu? A vidíte tam něco pozitivního na tom? Tak, první věc, kterou řeknu, je dobře, že jste mě nechali na závěr, ještě tak dobré ráno. A já to s dovolením vezmu od začátku, jestli můžu. Já určitě k těm podpořím se vyjádřím, ale možná bych se rád vyjádřil, možná i k té první otázce bylo ta skepse. Jo? Já si myslím, že v první řadě bychom si měli říct, co vlastně od toho vodíku očekáváme. Ono to s tím potom možná bude odpověď na tu skepsi, jo, protože spousta zemí a spousta lidí do toho vlítlo s tím entuziasmem, tak jak paní Vízková tady řekla tu křivku, v podstatě ono se to vždycky, to je ta vlna, jo, ona zase potom klesne, ona se pak někde ustálí, ale důležité je se říct, jako nejenom jak vodík a tak dále, ale právě co od něho očekáváme. A pokud si řekneme tu realitu, co od něho můžeme očekávat, co od něho očekáváme, tak vlastně v úvozovkách o to menší bude to zklamání. Pokud si řekneme prostě reálně, k čemu ten vodík vlastně budeme potřebovat a jak ho vlastně získat. Druhá věc je samozřejmě, jak tomu se vůbec nebudu vyjadřovat, to byla velká část tady té diskuze, k tomu je mimo jiné spoustu vtipů, že Evropská unie dokáže zregulovat to, co ještě nikdo ani nikdy neviděl, takže to je samozřejmě případ sám o sobě. Ale pak je samozřejmě říct, kde skutečně ten vodík vlastně má smysl podporovat a proč ho vlastně potřebujeme. A já si myslím, že my se musíme do určité míry smířit s tím, že vodík jakožto nosič energie, tady je prostě spousta jakoby omezení. Jo, to znamená říct si,
Potřebujeme ho například tam, kde jako nosič energie, pokud řeknu tento případ, dává to dvojí využití. Vodík má vysokou gravimetrickou hustotu, to znamená, je v podstatě lehký, takže teď se bavíme například v oblasti obrany, vodík jakožto zdroj energie například pro drony. Já si myslím, že to je třeba nějaké využití a tak dále. To znamená, měli bychom hledat vlastně to využití, kde ten vodík opravdu má v podstatě ten smysl, kde má to dvojí využití. A tam si myslím, že je i potenciál vlastně české zkušenosti a českých vlastně expertů k tomu, abychom právě ten vodík takhle jako tak dokázali podporovat. To ruku v ruce samozřejmě souvisí s výzkumem a vývojem. To znamená určitě hledat vlastně to další využití toho vodíku. On ten vodík není jako úplně nová věc, on je tady asi 10 miliard let, pokud dobře počítám. Takže on tady opravdu jakoby už nějakou roli a v podstatě i nějaké funkce jakoby měl. A teď hledat vlastně skutečně, kde ten potenciál pro zejména český průmysl, kde si myslím, že my potřebujeme skutečně vodík jako vodík, chemický průmysl, meteorologický průmysl, kde ten vodík v podstatě má ten smysl a kde ho potřebujeme právě k tomu, abychom využívali jako vodík. A potom samozřejmě je to další, jako jsem zmínil například dvojí užití a tak dále, kde ten vodík bude mít ten smysl. A to všechno vlastně, pokud se dostávám konečně kde ho podporovat nebo jak ho podporovat, tak takhle ho podporovat v podstatě dokážeme. Ale k tomu musíme opravdu mít ten v uvozovkách smysluplný projekt s tou koncovkou a potom se můžeme bavit o tom, že ho dokážeme podpořit v rámci průmyslu, jakožto v chemickém průmyslu, meteorologickém průmyslu. Dokážeme ho podpořit samozřejmě i případně provozně, pokud je tady ta diskuze, ale opravdu smířit se s tím, že ten vodík nemůže být v uvozovkách ten úplně konečný produkt, že je vždycky potřeba pro tu českou konkurenceschopnost k tomu produktu, jak už tady xkrát zaznělo, něco přidat, aby vlastně konkurenceschopný byl ten finální produkt. Jo? Ten vodík jako sám o sobě, bohužel s tím se musíme smířit, prostě asi konkurenceschopný tady nebude, ale jinak samozřejmě podporuji to, aby veškeré snahy k tomu, abychom si dokázali sami vyrobit vodík, zejména ta rezilience a bezpečnost bude velice důležitá, je opravdu zásadní, takže i tyto kroky jsou důležité. Takže... Děkuju. Já vím, že je tady spousta ještě chutí zareagovat, ale je tady 20 dotazů u slajda, času je strašně málo, tak já bych s dovolením teda prioritizoval dotazy z publika. Pojďme aspoň odpovědět na 3. A ten první je, kdo jsou na evropské úrovni nejsilnější lobbystické zájmové skupiny s vlivem na finální změní delegovaného aktu Low Carbon vodíku. Jste schopni říct, s jakými stakeholdery vlastně se jedná, kdo na to můžou mít největší vliv? Možná dotazy na Sašu Vondru, insidera, nevím, kdo by tady ten dotaz uměl odpovědět. Kdo na to vlastně má největší lobbystický vliv? Petře. Takhle asi, když se budeme mluvit o tom low carbon hydrogen, tak si myslím, že velký lobbystický vliv tam je z Francie, protože ty jsou na druhou stranu teďka trošku vysmátí, protože ty podmínky vlastně jim vyhovují, takže můžou dělat low carbon hydrogen. Trošku mají problém, což objevili, nebo řekli nějakému posledním jednání, že ten low carbon hydrogen je jim v podstatě na nic, protože s ní nejsou schopni splnit žádné ty cíle. Můžou jakoby vyrábět relativně efektivně, ale zatím ty cíle se neplní. Můžou samozřejmě snižovat emise. Jo? Jakože tím se mění emisní cíle, ale neplní redku. V těch ostatních, tam těch zájmů je hodně, hlavně ty země, které vlastně mají dostatek slunce a větru, tady už byly jakoby řečeny Dánsko, Španělsko, Portugalsko. Nicméně to, co jsme říkali tady my, i oni teďka naráží na ty limity. Jo? A to je to, co jsem chtěl říct. Ten limit v té výrobě je v tom, že... Pardon, ono opravdu je málo času. Omlouvám se ti, že možná je to do kuloáru. Totiž jedna věc je podle mě teď zásadní, která je lobistická. Jo? Do delegovaného aktu může v úvozovkách hodit vidle právě Evropský parlament. A teď, jestli je něco zcela zásadního, je právě dopis těch poslanců, tak jak se o něm mluvilo. Protože ten to může úplně posunout. A ministr váš, aby 16. na radě řekl, a my teda nesouhlasíme ani s tím nízkouhlíkovým. To jsou teď ty lobistické místa, věcně, organizačně. Věcně je samozřejmě to, co říkáš. Dobře, děkuju. To jsou must teď. OK, děkuju. Jdeme dál. Ústecký kraj, jaké jsou plány v Ústeckém kraji na výstavbu malých modulárních reaktorů? Věc, kterou ještě nikdo nikdy neviděl, ale už ji chystáme zregulovat. A jak budou využity pro výrobu vodíku? Ivo, asi dotaz na vás.
Tak to je také naše dlouhodobé téma, kdy my jsme vyjednávali s ČEZem vlastně podporu pro to, aby v našem kraji byly ty modulární jaderné reaktory. A v podstatě v tuto chvíli jsou prozkoumány Moravskoslezský kraj, kde by bylo vhodné umístění, samozřejmě Jižní Čechy, a dobrá zpráva pro nás je vhodné umístit tento modulární reaktor i u nás v Ústeckém kraji. Bavili jsme se o tom, že bychom to zakomponovali do energetické koncepce. Já teda nejsem příznivkyně všech těch strategií, ale tady je to na místě a myslím si, že to bude i vhodné pro naše podnikatele. A ještě tedy můžu trošku jenom optimisticky, malinko. Ano, pojďte. Já si myslím, jako čistě laicky, když do toho tak šlape Francie a Holanděni, tak asi ví, co dělají, takže my bychom do toho měli šlapat taky. A v Ústeckém kraji jenom musím říct, že tady je spousta podnikatelů, který v tom vodíku prostě podnikají i bez nějakých dotací. Jo, pardon, já když tak zdravím tímto Sašu, já jsem z ODS taky a nejsem příznivkyně dotací, pardon, tak. Děkuju. Dotaz, my jsme se ho dotkli, ale tak pojďme ještě teda jednou. Proč Evropská komise zavádí bezprecedentně přísná pravidla právě u vodíku, adicionalita, geopolitická korelace, geografická korelace a v ostatních sektorech je benevolentnější? Souhlasíte s tím, že vůči tomu vodíku je ta komise zatížená na rozdíl od jiných? Ona si vymýšlí spoustu věcí a platí, co říkal Saša Vondra. Prostě to je normálně boj o peníze a přerozdělení moci a peněz. Celý Green Deal. OK. Děkuju. Možná pár... Omlouvám se teda, že furt kecám. Pardon. Ano. Já přemýšlím, jak to ještě jako optimisticky uzavřít. Těch dotazů je strašně moc. To znamená, přátelé, pokud vy teďkon eminentně nepotřebujete závěrem něco sdělit lidu, tak já tu debatu, Gábino. Já možná přece jen za organizátory, protože těch dotazů do slajda přišlo skutečně mnoho, tak jenom slibuji, že my je postoupíme všechny panelistům a dáme jim k dispozici, aby na ně mohli reagovat, tak abyste ve slajdu měli odpovědi. Vy, kteří jste tam je dávali neadresně, vy, kteří jste je dali adresně, tak se s vámi spojíme a určitě na ty otázky zareagujeme. Přesně tak. Děkuju, velké díky Sašo Vondrovi a Ondřeji Krutílkovi za to, že se připojili na dálku. Díky moc, pánové. A já vám, dámy a pánové, moc děkuju, že jste si sem sedli a že jste na ty dotazy odpovídali a že jste na to měli jasný názor. Děkuju. Přátelé, máme 15-minutovou přestávku, protože jsme tady trošku protáhli. Rychlý kavčo, rychlá toaleta a potkáme se zpátky. Přesně tak. Tak zatím.